by se mohli odkrokovat, aby jsme se dostali přesně k tomu místu, ale to mám tak zhruba odhadle. Takže teď jdeme tady k tomu místu, kde už mohla stát socha, ale nestojí. Vždycky jsou to také železné pláty, které stojí a nějakým vlivem větru se hýbají. A vlastně z každé, z toho jednotlivé té kaple je potom vidět na další a tím se to tak propojuje. Vytváří to opravdu cestu nejen křížovou, ale vlastně cestu v krajině. Jo, a proto tomu říkáme kaple, vlastně to uzavírá tady to údolí. Jo, a je to vstup do krajiny, je to o té krajině, aby jsme prostě ta a pro lidi, aby prostě tady putovali. Toto je prostě plech. Plech z té užší strany. Z tohoto pohledu není možná moc vidět. Jo. Ale i tady ten moment je vlastně pro mě hrozně fascinující, že vlastně přicházíte k něčemu, co nevidíte a najednou člověk stojí u toho a celé se to začne otvírat a vnímáte jako tu hmotu té kaple. Je to 6 metrů vysoké a proto vlastně můžeme to vidět i z okolních kopců. Ta krajina je trochu zcizená člověku a vznikly tady ty lány a rozhorali se meze a rozhorali se cesty a vykácely se stromy a vznikly velké plochy. Je to tak trochu v rozporu s tou dřívejší krajinou, s tou představou o kaplích, o božích mukách, jo, které vlastně byly v měřítku té dobové krajině. A my jsme se dostali měřítkem tady těm velkým plochám. Jo. V podstatě to tady má místo a nebude to vůbec překážet. Jo. A je vlastně teď na lidech, jak se s tím vypořádají, jak to vezmou, jestli to nevezmou. Oni to můžou trvale odmítat. A takže to je nechat to času. Vlastně vznikly samostatně v roce 2007 a potom jsem pro ně vlastně hledala to umístění. Těch 14 odlitků je vlastně dělané z jedné formy. Toto byla velmi frekventovaná polní cesta, taková tepna dřívejšího obyvatel vesnice. Prostě ti chudší lidi měli tady políčka, proto tady byly i stodoly. Tady o tu přítomnost jde. Jo, aby ten člověk v té krajině byl. Teďka jsme u posledního zastavení, toho 14. A vlastně úvoz tady končí a dostáváme se na vrchol hřebene, kde vlastně je plánovaná poslední kaple, která by měla být taky jako jeden takový list kovu. A vlastně z tohoto pohledu uvidíme jenom takovou jednu linku, 6-metrovou a jako ty klasické křížové cesty mají nějaké ukončení, jako nějakou kapličku nebo něco takového, tak to bude mít podobné ukončení.